Ahoj kamarádi, Sons on the Forest po páté. Dneska máme velký finále, jdeme na poslední misi. Je to kvůli tomu, že všechny bunkry už jsme asi oběhli. Já teda vím, že ještě tady zbývají nějaký ty jeskyně, kde jsou nějaký ty pasti a podobné věci, ale myslím, že my máme úplně všechno, co jsme chtěli. Postavili jsme skvělou bejsku a tak dále, takže jdeme do finále. Už jsme tady u posledního bunkru. Už se nám konečně otevřel, uvidíme, jak to zvládneme, hlavně teda na jak dlouho to bude. A mimochodem je tady se mnou můj kamarád Jura. Ahoj, Juro. Servus. Servus. Tak co, jdeme na to, jsi ready? Já jo. Tak jdu za tebou. Co myslíš, zvládneme to, přežijeme? Já jo. Dobrá odpověď. Neuložíme to, než tam půjdem. Můžeme. Jo. No. Jsme ready. Igor je tady. Můžeme jít. Něco tady bliká přede mnou, kámo. Je tady nějaký králík. Tak nic. Ježiš, vidíme nějakou baterku, ty jelito. Bychom se teď nedivili, že tady najednou ožije, zázračně. Ty vole. Wow. První značka. Něco slyším. Se podívat sem. Jdu za tebou. Aha. Co to tady je? Baletní botičky, zrcadlo, bude Virgin pokoj. Jo? Super. To není moc zrcadlo, ty v tom něco vidíš? No, jakoby má to být zrcadlo, že jo? Tady to mají baletky, ne? Takhle to, to madlo a zrcadlo. Z boku má ty botičky baletní. Z boku jsem tě tam viděl. Co, kde je nějaká party? To bude. Dívej se. Sekťák. Už to začíná. Sekťák mrtvej. Tady je krve. Jo, ty vole. Co tady měl za party? Nějaký knížky. Další sekťák. Tetelka, dívej. Jo. Tady jsou nějaký prášky. Náboje tady všude, dívej. O, výborně, tak se mi to líbí. Nádher. To má páníček rád. Nevím, proč tady koukají na telku, kde jsou kytky, jako co na tom, jako super. To je spořič. Ale. Tady jsou nějaký ty kódy. Jo. O to luštit, kámo. Tak ty bychom našli, to už jsme našli předtím, ne? Tady ty kódy, tak to bychom... A náboje, pojď. Tady máš náboje. To bychom měli jakože vědět, co to je za čísla podle tam toho. No ale už ti to celý, kámo, ty vole. Tak uvidíme, jestli budeme muset. Sekťák. Kámo, proč zase vytáhnul ten zapalovač? What the fuck? Já mám nějakýho retarda, kámo. Hele. Karta. Mám jí tam zkusit dát? Yes. Ono ti to sundalo armor. Jo, já jsem, on si nasadil zlatej sám. Jo, tak to je jiná. No ale já ho chci jako ten armor. Tak asi ne, no. Jdeme bojovat. Počkej na mě. Co tady jinak budu bát? Beru kříž. To je dobrý nápad. Ježiš, já ho nemám zase nabindovaný. Světlo. A kurva, už jdou. Potřebuješ kříž? Jo. Nice. Avada Kedavra! Nice. Ty zlatý zbraně by taky proti ní měly fungovat, ne? Asi. Já si myslím, že jo. Má je tady v prdeli.
No, uvidíme, co nás tam čeká. Dobře svítíš. Vánoční stromek. Týpci moc daleko nedošli! Je přede mnou. Zapálil jsem ho. Zapál ho ještě. Dead. Aha, tak ne. Není dead. Hoří. Zapaluju. Tři jsou. Zapaluju. Čtyři. Ještě jeden vzadu. Sekaná bude z vás. Nestyce. Čivo, dobře ty. Bo rychlý. Beru si armor. Ber. Si dám rybičku, když jsme tady. A, ty tady. Jo, tak ta katana je jako jiná sranda. Operace je rychlá akce. To jo, no. Tady se mi jako vůbec nelíbí. Docela se to tady zužuje. Něco slyším, něco je před náma. Ježkovi moč. No. Jo, dole jich běhá, kámo. Jo, tamhle vidím ho. Tak jdem, no, jdem mu naproti. Tady pod náma kousek. Už je, běží. Jde. Běží. Zapaluju. Hoří. Je dole. Paráda. No kámo, už teď na nás běží další a ty... Tamhle dole. Vidím ho. To nebude asi jediný. To asi ne, no. Za mnou! Další! Cepni! Party! Aha. Tamhle jeden. Druhý dole. Tady dole? Tamhle. Ježiš, já jsem spadl do té lávy. Půlka života pryč, beru prášek. Neber. A nemám staminu, Dobrý. Clear. No, tady není dole. To clear. A? Clear. Asi. Já nemám skoro ne. Život. Ber prášky, pak já. Já nepotřebuji. Tak já vemu, jo? Vteřinku. On, že díky ty lávy vidím, kde jsme, kde jsou, ale... Jo, no. Tady, přede mnou. Dobrý, dvě rány z broky. Hodaj. Aha, kde je? Jo, on tam je. Je tam. Kluci si to tady radši hodili, než aby šli dolů. Vůbec se jim nedivím. Chápu to. Tyma, to je dlouhý. Aha, dobrý. Přede mnou, hoří. Hup.
Nice. Tady jsou dva lístky. Kostka. A. Out Demons, no tak to víme, že jo. Tady běží, běží, běží. Nezačal hořet, už hoří, druhej. Bacha, bacha. Paráda. Nikde nic. Nějaký divný tady. Dáma, dáma. Hoří. Jak to, že můžou přes tu lávu, že jim to nic neudělá? Netuším. Ale další, ještě jeden. Hoří. Hrvni! Avada Kedavra! Expelliarmus. Tamhle. Hoř! Pěťa, pěťa. Nechce se mi do té lávy to přeskakovat kvůli němu. Ach kurva, já nemůžu nahoře toho. Pokatany. Ne, do pušky. Já jsem chtěl do něj vystřelit pučkou, ale... Další běží. Zádo, za náma, za náma. Hotovej. Se před náma běžel jeden, jsem ho viděl. Běží, běží, běží. Jo. Nechce chytit. Tamhle vzadu běží jeden. Dole. Dva, tři. Tři vidím. Ježišmě. Jeden běží už. Další. No prdele, to není nebo. Ten revolver. Hotovej. Tamhle vzadu jich je, dívej se. No, vidím. Radost na ně pohledět. Jmen kříž a jdeme na ně. Mám kříž, mám. Drž si takhle nahoře. Na těch skalech víc. O, no, už běží. Haló. U tebe? Přestaň. Jo, jeden je u mě. Další tady. Down. Zprava, zprava, zprava. Nemám staminu. Oj, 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 dobrý den. Vyřešeno. Jsi nám dát armor. Nandej, já tě ohlídám. No. Někdo střílí? No. Jo, jo. Slyším. Je tady, tudy. Tady jeden běží. Aha, tady jeden. Paráda. Musím si doplnit staminu, já nemám vůbec staminu. Doplň, doplň. Tamhle někdo střílí, přímo před náma, nějaký týpek tam je. Jo, jo, viděl jsem, viděl jsem. Kámo, on tam bojuje, ale s ničím obrovským. Nechce. Ale jeden běží napravo, vidím. Jo, něco tam je velký, dívej jeden. Ty s ním? Pičo, to je. Ono asi zabil, ty vole. Není to ten týpek, jak jsme ho pustili? Nevím, ale ten velký se mi kurva. Aj, more! Ajaj, ten velký jde po nás. O, do piči, brokovnici ber. Beru. Ten nepůjde zapálit. Tady, u tebe, u tebe, u tebe. Dobrý, ten je dead. Tady ten. Ještě. Ještě jeden. To jsme toho velkýho asi nasrali, kámo. Uah!
granát. Házej. O kurva, tak ten mě dobře naložil teď. Ty pičo, dobře mi dal teď, dobře. Ty krrrr, dobře on. Kde je? Na stropě. Musím si přebít. Slez dolů. Kam ti slez dolů? Proč zase jde po mně? Prdele, mi došly náboje. Kam zraš, ty sračko? Bacha! Zhebni! Zhebni! Lol, nice. Pro jistotu? Nic. Dobrý. Nandám ty armor. Vemu si nějakou Viagru. Něco běží, něco běží. No, já si beru armor zrovna. Tak lidi, to byl velký boss. Je mi jasný, jestli nic neviděli, protože ten můj blbec vůbec nechtěl vytáhnout baterku. Tak ten je hnusnej, kámo. Fuj. No tak jestli jsme teďko fajtili s tutím, tak to jsem zvědavý, co bude dál jako. Tady byl někde, ne? Tady je východ. What? Aha, to je jenom průles. Ježišmarja. Aha. To byl blbý nápad. Uuu, dívej, co jsem našel. Sleduj. O, léky. No, hovno léky, dívej tady to. To má zbrojnice. To má vysavač, no. Teď. Granát. Výborně. Uuu, C4, šípy. Granáty beru. Krásný. To je v krámu, si připadám, jak na Vánoce. Díky kluci, to jste tady nemusel. Já plný, kámo. Já taky. Jsme je vycraftili, ne? Ještě jsme šli z basky. No, ne asi. Tak já mám úplně všechno full. Takže teď nás čeká asi úplně to nejhorší. Tak a jdeme. Co to tam je? Ajaj. Ajaj, tady je ten týpek, tady je ten týpek. A teď budeme muset rozluštit tu šifru, ne? Určitě. Ty čísla. Jak jsme našli. Aha. To byl ten v tom alobalu. Jo, 14 vteřin, tak to určitě vyřešíme. Aha. Ale Virginie je tady. Jsme na nějaké jiné planetě, ne? Asi jo. Čekuj toho zítka, jakou má ruku. Já si, protože nemám zlatý armor. Aha. Ježkovi oči. Hele, Igor je tady taky. Ajaj. Aj po Virginii. Ty, a proč umřela? Nevím. A letíme domů. Aha. To bylo taky ne. Thank you.
má hnusnou držku. To jo, a má to tu hlavu toho týpka. Jo, jo. Teď to jako máme zabít, jo? No skvělý. Házím granát. Taky. Druhej. Schovej tu baterku, ty idioty. A já, je tam Igor. Igor už asi není, kam. Ne, umřel Igor, jo. Se podíváme, se můžu zvednout. Nejde, kámo. Umřel, jo. Lepící bombu, bacha. Jo, jo. Další. Aha, trochu měl se kámen. On sluše šutry, ten hovat. Jo. A už se rozpadá. Tak to je za Igora, kámo. Pomstíme ho. Beru granát. Ber. Aha, já nemám. Já už taky ne, bacha. Down. Dali jsme to hezky. Má nějaká cutscena? Jo. Ty vole, přišli jsme vo Igora. Do prdele. Že nezůstal v té bejsce. A? Co teď? Jasně. Máme na výběr, jestli poletíme vrtulníkem a nebo zůstaneme. Tak co? Chceme odejít? Můžeme to zkusit. No tak když tady přišli jsme o Igora a Virginie je mrtvá, tak co tady budeme dělat? Počkej, já se podívám, jestli tady je Virginie někde. Aha, jdem on GPS-ko. Já taky ne. Tak jdem, ne. Jdeme. Škoda bejsky, jsme se mohli ještě naposled podívat. Tam to zabralo 30 hodin. Jo, ona jde taky. Jo, ona je tady, Virginie. Nice. Bomba. Počkej, i Kelvin. I Igor. Ne. To jsem viděl špatně. Já tam mám jenom Virginie, Igor tam leží na pláži mrtvý. Je tam, je ve vrtulníku. Tady je jenom ten syn a ta Virginie a ten starý chlap. Já tady vidím Igora. Jo. No. Nice. Tak jsme to zvládli. Tak jo, kamarádi, já děkuju, že jste tady byli, že jste sledovali tady tu minisérii. Doufám, že se vám to líbilo a my se určitě vidíme u další série. Mějte se hezky, dávejte na sebe pozor. Já děkuju Jurovi, že mě tady tou hrou provedl a že mi se vším pomohl. Užil jsem si to s ním. Je to superovej kámoš, díky Juro, máš to u mě. Jo, jo. Tak jo, lidi, mějte se hezky. Zatím čus. Čus.